Čiže čau, já jsem Seneček 11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u dalšího videa o Farming Simulatoru 22 a dneska v tomhle videjku se podíváme na hodně zásadní novinku ve Farming Simulatoru 22 a to je celkově nový systém zvuků, jak celkově budou znít ve hře zvuky traktorů a celkově techniky, takže jdeme na to. Při vydání Farming Simulatoru 19, tak ne všichni hráči byli úplně spokojeni právě s tím, jak zvuky ve hře zní. Přece jenom ta hra se nějakým způsobem posunula dál, ale prostě zvuky se od začátku vydání různě třeba vyvíjely, vylepšovaly, ale nijak zásadně. To si teďka vzali Giant Software k srdci, tyhle ty různý výtky od hráčů, že prostě by tam ocenili kvalitnější a vymakanější zvuky a musím říct, že to opravdu stojí za to, protože ty zvuky jsou úplně někde jinde. Ta hra obsahuje úplně nový systém zvuků, jak prostě ten zvuk celkově bude fungovat. Nový systém zvuku totiž bude víceméně kombinovat různé nahrávky z reálného prostředí, kde se nám budou prolínat různé ty nahrávky podle toho, v jakém stavu zrovna například traktor je, jestli prostě jedeme po rovině, jestli jedeme do kopce, nebo jestli třeba máme za sebou nějaký těžký vlek, tak všechno tohleto se do toho bude zahrnovat, jakou má vůbec zátěž právě ten motor toho traktoru a podle toho ten motor bude znít. Navíc nově máme ve hře také zvlášť nahrávky motoru a výfuku, takže se to dá potom mnohem líp přizpůsobovat prostě přímo ve hře podle těch jednotlivých situací. Takže víceméně co to prostě znamená, bude se nám ten zvuk měnit opravdu podle zátěže toho traktoru, nebude ten zvuk znít pořád stejně, ale podle toho, jak moc bude vytížený motor traktoru, tak se nám postupně bude prostě ten zvuk měnit a nejvíc asi bude za všechno mluvit, i když si poslechnete následující zvukovou nahrávku z toho. Nově uslyšíme taky zvuky stěračů s tím, že dokonce i uslyšíme ty stěrače z toho konkrétního místa, kde se ten stěrač nachází, takže když tam těch stěračů prostě máme víc, tak ten konkrétní stěrač a jeho zvuk uslyšíme prostě i podle otočení z toho konkrétního místa, takže když se prostě jako otočíme v kabině, tak prostě takhle z toho místa uslyšíme opravdu ten zvuk a tím prostě to bude působit realističněji, protože ten zvuk se bude ozývat opravdu z toho místa, kde se ten stěrač nachází a nebude to jen tak plochý zvuk. Co se týká manuálních převodovek a manuálního řazení, tak samozřejmě i zde máme spoustu vylepšení, co se týká zvuku a prostě tady budeme krásně slyšet i přiřazování těch jednotlivých rychlostních stupňů. Zvuk motoru také uslyšíme různě podle toho, jestli budeme řídit nějakou starší techniku, nějaký starší traktor nebo novější, prostě v tom starším traktoru nebudeme mít úplně tak moc odlučněnou kabinu, takže tam prostě uslyšíme ty zvuky přece jenom zřetelněji toho motoru, takže je super, že i takovýhle detail tam bude udělaný. Stejně tak budeme mít také ve hře nové zvuky ohledně různého vybavení, například vleček, kdy opravdu, když sklápíme vlečku, tak prostě slyšíme jednotlivé zvuky, ať už ohledně hydrauliky, nebo prostě když při otvírání, zavírání vlečky opravdu prostě narazí kov na kov, tak to tam opravdu všechno hezky slyšíme. Poslechněte si sami. Navíc to není všechno, protože jakmile budeme řídit traktor z pohledu z kabiny, tak tam kromě zvuku motoru taky uslyšíme prostě zvuk povrchu, po kterým jedeme a navíc hlavně uslyšíme to, jak se nám různě v kabině všechno prostě hýbe, naklání a tak dále, aby to prostě, protože přece jenom, když prostě jedete tím traktorem, tak přece jenom, jak se tam všechno klepe, tak tam slyšíte spoustu různých ruchů, tak aby to prostě znělo opravdu dobře a realisticky.
to všechno se prostě bude přizpůsobovat i podle toho, na jakým povrchu zrovna pojedeme. Jestli pojedeme po rovince, tak prostě tam moc nic žádný moc ruchy neuslyšíme, že by se nám tam něco klepalo, chvělo nebo tak, ale jakmile pojedeme po nějakým větším víc hrbatým terénu, tak tam prostě uslyšíme, jak se nám naklání trošku sedačka, jak nám tam různý ty panely třeba se různě naklápí a tak dále. Takže prostě všechno možný tam uslyšíme i právě, co se týká různých těch ruchů z kabiny. Můžete napsat do komentářů, co říkáte na nový zvuky ve Farming Simulatoru 22, jak se vám to líbí, a já za mě osobně upřímně, tak je to mega progres dopředu a jsem rád, že věnovali pozornost právě i zvukům, protože podle mě zvuky přece jenom obecně v simulátorech jsou hrozně zásadní věc a nemělo by se na ní rozhodně zapomínat. Takže můžete napsat určitě do komentářů, jak se vám ty nový zvuky líbí a jak se na to těšíte, případně jaký stroj z těch, co jsme mohli vidět už někde v akci na nějakých videích nebo obrázcích, tak který právě si vyzkoušíte s těmi zvuky novými jako první. Dobře, já se s vámi každopádně pro dnešní video rozloučím. Pokud se vám další video Farming Simulator 22 líbilo, rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále Gamekeeper.cz, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr nebo subscribe, ať vám neuniknou žádný další novinky o Farming Simulatoru 22. No a v popisku videa najdete samozřejmě všechny možné důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu, a taky tam máte v popisku videa odkaz na možnost si předobjednat Farming Simulator 22. Přes můj odkaz, přes který si to předobjednáte, tak tím podpoříte i další tvorbu na tomhle kanále. Tak jo, já se s vámi loučím, mějte se a čau.